baráček by strana Husa, jo? Ale tady ten proti směru. To má blbý. Je blbý v 10 hodin. Co základ stejně? Květáku, pustíš mě ke Zendovi? Pojď. Teď ne. Se tam rozmás asi. Ne, stejně nemám rád. Jo, já říkám, potrénujem. To má roztažený huzrovadlo. Pojď, teď pojď. Tady já. Já myslím, že pojedeš, teď jo. Jo, tak to nech ještě, hele, tady jede Halda auto proti, vole, tady má provoz, nech to na tu novou asfaltku před Chlumanama. Jo, jsem drobě zabojoval, ne? Dobrý. Pražáci. Šepíci. To se stojí nahoře, ne? Víte, udělej díru. Martinovo, Krištofovo, nějaký kámo šel proti člověče. Ten na to sere, ty vole. Teprve to měl vysoký, povídá. Kdyby to šlo, ne, tady jsou dva pruhy. Tady za váma je Pražák s oktávkou, tak ho prostě, on je dost nervózní tady už celou cestu, vole. Já ho vidím, a přede mnou stojí taky ještě, víš, v tom pruhu, takže já už mu taky neuhnu. Se objede, ne? Je dvojitá plná, to nejde. Ještě už mu toho blbovi. Co to chtěl říct? To zkaslo. Ale udělal to dobře, vyrazil až když proti němu jelo auto. Pes, no. Pražák, no. Dáš to doleva? Zendo? Tak zahraj. No, pěkně to tu hrajete, kluci. Květy popojď, já pojedu dopravo. Ty vole, fakt si to zagumuje. Co? Ten nepojede ten Pražák, ten ho nechce pustit, nebo co? Víte, ať ho nepouští, ne? A dobrý je, jak nám Jaro už říkal, nedějte voloviny tady a svým místním to neřekne, vole. On čeká, až pojede něco proti, pak začnete lížit. A on to říkal, ať tady na to sadem, ať si to děláme potom na té nový asfaltce.